Krásný den vám všem tady z obchodního centra Forum Nová Karolina, kde začíná další díl našeho módního pořadu Karolina hledá 7 statečných. I dnešní statečný projde velkou proměnou pod rukama kadeřnic a módních stylistů. Už víme, že každý statečný za svoji odvahu získá 5000 korun na nákupy tady ve Fóru Nová Karolina. Navíc ale má šanci získat dalších 15 000, pokud se právě jeho proměna bude vám, divákům, nejvíc líbit. Tak se pojďme podívat, kdo je dnešním dalším statečným. Dobrý den. Pojďte dál. Tohle je 49-letý pan Roman z Ostravy a nás zajímá, proč se mezi 7 statečných přihlásil. Přihlásil jsem se, protože mě zaujala ta soutěž tím, že mě zajímalo, jak bych se mohl oblíkat teďka ve svém věku. Pan Roman je vlastně čerstvým novomanželem a tak není divu, že část výhry bude patřit jeho sympatické ženě Elence. Slibovaná je kabelka. Za odměnu a za podporu. Roman sám zatím jasno nemá. Já mám okno, majestro. Kdybych vyhrál, tak samozřejmě jsem se do té soutěže přihlásil, že byly pěkné oblečení, ale asi bych dal spíš na radost stylisty. Velikou Romanovou láskou bývala dříve motorka. Měli jsme svůj klub motorkářský z tohohle typu motorky a sjížděli jsme se dvakrát do roka na srazech. Takže teď vám ukážu tričko, které jsme měli s klukama z klubu. Každý jsme měli takové klubové tričko se svými přezdívkami, které jsou tady pěkně vyšity. Já jsem byl třeba Franky. Měl jsem ji celkem dlouho, ale bohužel jsem si ji musel vzdát, protože jsme se s ženou rozhodli, že za tyto peníze zrekonstruujeme raději byt, že to bude užitečnější investice. Tak to je naše království teďka. A tak se Roman věnuje svým čtyřnohým nalezencům. Ten černý to je Dios, ta zlatá je Olivie a jsou to oba nalezenci a je to teď momentálně takový náš koníček se ženou. A velmi rád vaří. Musí se to dělat s láskou, aby se vám to tady nezdreslo, už se mi to taky jednou podařilo. Taky to jde na člověku vidět, jo. Teď už ale pojďme do Karoliny, kde se v salonu Clear chystá Romanova proměna. Statečný pan Roman vlastně střih svých vlasů neřeší. A tak kadeřnicím ze salonu Clear tady ve Fórum Nová Karolina nechal volnou ruku. Kadeřnici tak zvolili kratší, pohodlný a mladistvější sestřih. Náš statečný Roman právě přišel z kadeřnictví, tak nám řekněte, jak se v novém účesu cítíte? Je pravda, že paní kadeřnice zvolila trošičku jiný styl, než jsem zvyklý. Tento střih mi připadal takový víc mladiství, ale cítím se v něm dobře a myslím si, že mi sedí. Sedí, s tím já určitě souhlasím a můžu potvrdit, že vypadáte opravdu mladší než předtím a opravdu vám to moc sluší. Nicméně, teďka máte náročnější úkol, jdete nakupovat. Statečný Roman má nyní za úkol vybrat si model v jakýchkoliv obchodech ve Forum Nová Karolina. Teď vidíme pana Romana v oblečení, které si vybral sám. Tak vezmeme to postupně. Já se vás zeptám, proč jste si jednotlivé kousky vybral. Tak začneme u té bundy. Tak u té bundy, ta bunda mě zaujala tím, že mám nějaký vztah k motorkám. A evokovala to u mě takovou vzpomínku, že jsem takové oblečení nosíval a cítím se v něm dobře. Říkal to je takový motorkář, takže vybral jste to dobře, protože to opravdu evokuje ty motorky. Tak vezmeme to dál. Košile. Něco o košile mi řekněte. Košile byla svým způsobem taková, jak se říká, láska na první pohled, protože když mi něco padne do oka a líbí se mi to a obleču si to a sedí mi to, tak u toho zůstanu. A neřešíte proč? Neřeším to proč nebo nač, tak prostě jsem se v tom cítil dobře, líbilo se mi to, tak jsem si ji vzal. Prostě jste se zamiloval, to je hezké slyšet od muže. Tak další část oblečení jsou kalhoty, to já musím zdůraznit, že je docela odvážná barva na muže. Tak proč tahle? Máte pravdu, do této barvy jsem se pustil trošku na tenký led, protože jsem
slyšel, že zrovna teďka letí podzimní barvy a tato barva mě zaujala, líbila se mi, tak jsem do ní šel. Kalhoty mi sedí a cítím se v nich taky dobře. Tak to já jsem velmi překvapená, že i muži sledují trendy, že víte, co letí. To máte pravdu a kromě toho, že teda ty kalhoty jsou odvážné, tak i boty jsou docela zajímavé právě tím svým prošitím. Proč jste si vybral tyhle? No, pro muže jsou vždycky takovéhle součásti jako zvláštní tím, že neví, co si má vybrat. Mm-hmm. Taky jsem se trošičku rozhlížel, co se teďka nosí a ta černá barva se mi líbila barvě té bundy. Ano. A líbila se mi kontrast té světlé podrážky. Já to můžu zhodnotit jedině pozitivně, ale já nejsem modní stylista, takže uvidíme, co na to řekne náš stylista Luděk. Romane, já jsem váš outfit velmi pochválila, nicméně můj názor není úplně podstatný, od toho tady máme odborníka. Takže Luďku, řekni nám k tomu něco. Tak já se celkově k outfitu vyjádřuju pozitivně, velice se mi líbí kombinace bot společně s tou koženkovou bundou, to vypadá šmrncovně, krásně to k sobě sedí, jenom bych u té bundičky trochu nechal zkrátit rukávek, případně zvolil trošku jiný střih, aby teď je modernější kratší rukáv. Kalhoty se mi také líbí, vypadá dobře zejména ta barvička, která je teď v těch aktuálních trendech podzimní sezóny. Jediné, co bych pozměnil, tak je potom ta karovaná košile. Tam mi více sedí nějakým volnočasovým džínám. Do tady té bundy bych zvolil spíše nějaké tričko s volným věčkovým výstřihem, případně s potiskem a výrazný pásek. Tak ty jsi mi vzal úplně vítr z plachet, já už se nemám na co zeptat, protože jsi popsal veškeré kousky. Tak teď nezbývá než tě jenom poslat na nákup a ukaž nám, co vybereš panu Romanovi ty. Jdeme na to. Stylista Luděk nyní v obchodech ve Forum Nová Karolina vybírá outfit pro statečného Romana. To je přesně ta barva, kterou jsme hledali. Ta nevypadá špatně. Jo, s tím stříbrným ty budou hezké. Luďku, ty jsi nám udělal tady z Romana motorkáře, Romana Elegána. No je to pravda. Tak nám řekni, nebo popiš ten svůj výběr. Já jsem zvolil smart casual styl, vhodný ke každodennímu nošení, s tím, že nejvýraznějším barevným prvkem celého outfitu jsou tady tyto kalhoty z butiku CAA, jemně proštíhlené v tom slimu. Pánové, doporučuji, vypadá to vždycky podstatně lépe, dělá to uši, nohy, celkově to potrhne celou korekci postavy, s tím teda, že máme v hořčicové výrazné barvě. K tomu jsme zvolili blazer z butiku Steilmann, který má podobně barevně laděné detaily, prošití knoflíčky. Potom jsme zvolili jednodušší šedý svetřík z butiku Reserve s kulatým výstřihem a nakonec jsme to celé podtrhli hnědými doplňky. Zejména teda obuví značky Diesel z butiku Ripley a Diesel a taškou Armani hnědou crossbody přes rameno, která vlastně umožňuje mít obě dvě ruce volné, je praktická, je volnočasová. Jo, myslím, že se do ní vleze vše, co člověk na denní nošení potřebuje. Zdůraznil bych ještě potom, že jsme si dali práci s výběrem hodinek, kdy jsme teda zvolili hodinky značky Guess s jednoduchým koženým řemínkem ve stříbrném ladění, vhodné ke každému outfitu na denní nošení. Romane, teď samozřejmě přichází ta nejdůležitější část. Řekněte mi, jak se v tom vybraném outfitu cítíte vy? No, abych řekl popravdě, tohle jsem přesně od tohoto pořadu očekával, aby mi stylista poradil, jak se mám vkusně obléci. Myslím si, že do mého vkusu se trefil úplně přesně. Cítím se v tom dobře, i ty barvy se mi líbí. Takže bych do toho šel určitě. Takže jste spokojený a znamená to, že byste si třeba i ten model, tak jak je sestavený, koupil teďka? Určitě ano. Luďku, tak já musím říct, že si opět předvedl práci na jedničku. Děkuji. Statečný Roman by za své oblečení utratil něco přes 6700 korun. Stylista Luděk tentokrát utrácel a za outfit pro Romana, včetně luxusních hodinek, by zaplatil téměř 23 170 korun. Srovnejte sami, jak vypadal statečný pan Roman před proměnou a po proměně ve Forum Nová Karolina.
Dnešní díl pořadu Karolina hledá 7 statečných končí. Roman měl možná malinko trému, protože jak sám říká, neví si s nakupováním, ostatně jako většina mužů, moc rady. Jestli svých 5000 korun utratí podle rad stylisty Lučka, to už je na něm. V každém případě, pokud se vám proměna Romana líbila, pošlete mu svůj hlas. Hlasování spustíme po odvysílání všech 7 dílů, tedy před Vánocemi. Ten statečný, který od vás, diváků, získá nejvíc hlasů, dostane ke svým 5000 korunám dalších 15 000 na nákupy tady v Karolině. A pozor, z vás hlasujících vylosujeme 2, kteří od nás dostanou poukázky na nákup kde jinde, než tady ve Fórum Nová Karolina. Mějte tedy hezký den, já se s vámi loučím a brzy na viděnou.